My jsme přesně podle scénáře seděli a tvářili jsme se tak, jak se mají lidi z budoucnosti tvářit, když přijedou do přítomnosti. No byli jsme vyjevení, no. Ahoj, herce Pepu Dvořáka si můžete pamatovat z asi milionu filmů a večerníčků, ale do scifistických srdcí se nejvíc zapsal jako Karas v seriálu Návštěvníci. A právě do repliky seriálové Lady Nivy, která stála letos na Comic-Conu Prague, se nám ho povedlo nalákat a když už tam byl zavřený, tak nám docela ochotně odpověděl na několik otázek o seriálu. Pane Dvořáku, jeden z hlavních motivů seriálu Návštěvníci bylo to ta nespolehlivost paměti, že ten Adam Bernau ve těch svých pamětech si to všecko zapsal trošku jinak, než se to reálně stalo. To se mě přesunulo, ke mně tahle vlastnost nespolehlivost paměti, takže teď tu mám já. No proto si říkám, jestli má smysl se vás ptát, jak si pamatujete na natáčení Návštěvníků. No ale velmi zřídka a velmi řídce, ale rád na to vzpomínám, protože Návštěvníci byli báječní. Bylo to prímová sestava lidí. Ono se to většinou říká, tohle, když se dotočí nějaký biograf, tak si lidi pochvalujou, s kým se potkali při tom natáčení. Ale já měl opravdu dětskou radost. První ta parta, to byl Jirka Novotný, Datel, jo, a Dáda, my jsme byli ze Semaforu, takže my jsme se znali. Jo. Já jsem pana režiséra Poláka moc neznal, znal jsem jeho věci, co dělá, ale osobně ne. Pana Hoffmana jsem moc neznal. No ale byly to jména obrovský. Byly to právě a vy jste byl tehdy mladičkej, to musel být přece obrovský respekt. No, já jsem se učil. Já jsem se tomu učil, no, protože já jsem nevystudoval herectví. Neexistuje taková vysoká škola, která by si to se mnou rozdala. A tak jsem jako naprosto pokorně sbíral všechny věci, které se můžou herci hodit. A když jsem se dozvěděl, že spoustu času strávíme s Pepíčkem Bláhou, který já miluju hrozně, a s panem Brodským, který ho milujeme všichni, teda, tak jsem říkal, je to velikánská paráda. No. To bylo velký potěšení. A když jste říkal, že jste si tam od něj sbíral věci, sebral jste si i nějakou rekvizitu nebo nějaký kostým, že máte doma schovanou nějakou památku na návštěvníky? Jestli jsem tam něco čumajznul, jestli něco zůstalo za nechtama. Já myslím, že ani ne. Já myslím, že co jsem si tam odsaď odnes, je spousta zážitků a obrovská radost z toho. Já jim koukal pod prsty pořád. A třeba od pana Bláhy jsem se dozvěděl jednu věc, já to nevěděl. Takovouhle jednoduchost. Prosil režiséra, když bude mít hodně dlouhý špalky textu, aby ho upozornili, který den to bude, aby se tomu mohl extra věnovat. Jo. Já jsem se vždycky učil všecko průběžně, takhle jak to běží. To jsem od něj okoukal a vyplácí se to. To je dobrý. No. Věřím. No, sedíme v legendární Ladě Nivě, kterou si postavil fanoušek, dal nám ji tady k dispozici, aby si ji mohli všichni prohlídnout. Ano. Ale mě by zajímalo tehdy, kolik jste měli těch exemplářů, že to hádám nebylo jedno jediné auto. No, tak vidíte, to je ta moje řídká paměť a nechci poskytovat informace falešný, ale myslím si, že určitě filmaři museli mít jednu v záloze. Taky si myslím. Jednu museli mít v záloze, kdyby se cokoliv stalo, aby mohla nastoupit, ale myslím, že jsme statečně točili s tou jednou pořád. No. A vy jste často seděl za volantem. Jak se vám to řídilo a měli případně vaši herečtí spolupředstavitelé nějaké komentáře k vašemu řízení? To si nedovolili. Ale ne, že bych dělal nějaký blbiny a že bych je vysypal někde, ale my jsme přesně podle scénáře seděli a tvářili jsme se tak, jak se mají lidi z budoucnosti tvářit, když přijedou do přítomnosti. No byli jsme vyjevení, no. Umíte se ještě tvářit dneska, jako kdybyste přijel z budoucnosti, třeba když vidíte, co se tady kolem nás děje na Comic-Conu? Já si myslím, že to chce jenom krotit výraz teda, protože to by se člověk jenom v jednom kuse divil. Ale mně se jako čas od času někoho napadne, jak já se vyrovnávám, když jsem byl v budoucnosti, jak se vyrovnávám s tou technikou dneska. Ano, no to by mě taky zajímalo. No mě taky. Že vy jste hrál technika ještě navíc. Přesně. No a jaký máte teda vztah k technice? No, tak obsadili mě dobře, protože já jsem enormně zvědavý člověk. Já jsem strašně zvídavý a ničeho se nelekám, ničeho se nebojím, jenomže
Já mám takovou nevýhodu, ať to bylo v divadle, ať to bylo tady při tom filmování, ono se nějak, nevím, kdo na to přišel, předpokládal, že já to vím. Takže já nevím, já dostal do ruky mobil a nevím, proč si mysleli ty ostatní, že s tím umím zacházet. Jo. Já jsem se naučil a učím se pořád dál a dál, jako všichni v mém věku, ale musím ty věci opakovat. Jo. Jak to člověk přestane opakovat, tak je ztracený. Chápu, tak je to, ale nebojím se ničeho. Já vstoupil do takových momentů. To je ale delší vyprávění. Jednou přijďte k nám, já vám to budu povídat. Moc ráda. Přitom asi by nečekali od Maxi Psafíka, že bude umět automaticky ovládat mobily a podobně, že jo? No, je zvláštní, že s tím Karasem si vás takhle spojili. No, to se musí člověk naučit, ne? Tak jako dotykový věci jsou dneska, že to si před léty člověk nedovedl vůbec představit. To ani myslím, že v těch návštěvnících tehdy si to úplně... nebylo ještě, to vůbec nebylo. Myslím, že ani tam ta vize tak daleko nešla. Když jsme u toho, že tam je ta slavná hláška hlavně nenápadně, jo? Ano. Kolikrát už jste si to v životě musel vyslechnout? No, ale ono to létama povolilo teda, jo. Ale můžu říct, že v době, kdy se to odvysílalo, kdy se byla premiéra toho seriálu, lidi reagovali úžasně. Byli nadšení. A to je velká vizitka celému tomu seriálu, možná potažmo trošku i nám, že lidi na ten seriál tak vzpomínají, že si ho připomínají znova a že když se opakuje, znova se na něj koukají. To je pravda. Pokaždý vlastně teďka hodně běží na Dčku a vždycky to má obrovskou sledovanost. Já ani nevím, co to je Dčko. Dčko, to je dětský kanál České televize. To vím. Teď už to vím. Ale... Na mě nesmíte moc zkratkama. Ale tehdy, že v roce 2004 se objevily zprávy o tom, že by se možná mohlo natáčet pokračování právě pod názvem Hlavně nenápadně. Nakonec toho samozřejmě sešlo, že se ukázalo, že by to bylo extrémně nákladný a těžko se obejít bez těch herců, kteří už dneska tady nejsou. Myslíte, že podle vás může ještě vůbec dneska takovýhle seriál tady v Čechách vzniknout? To víte, to je těžká otázka. To se mi bude špatně na to odpovídat, ale já většinou nemívám rád nastavovanou kaši. Stává se to, že to zláká to scénáristy, zláká to herce, těší se obrovsky na to, ale většinou ten původní formát těch 13 dílů řekl všechno přesně, co potřeboval říct. Rozumím. No nakonec jich bylo teda 15. Já myslím, že ve finále byste se do těch 13 nevešli. A muselo jich být 15 nastavených z 13 scénářů, že toho dobrýho materiálu asi vzniklo jako příliš mnoho. Já si vzpomínám na takovou rozkošnou věc. My jsme jeli točit tenkrát do Mnichova, do muzea BMW. Tenkrát to bylo tak nádherný. Tam byla s náma spousta lidí, která ještě nikdy nevycestovala na západ. A my jsme přišli, tam nás, jako chovali se k nám strašně hezky a pozvali nás na oběd do podnikové restaurace. A to byl špičky, pro nás to byl Hilton. A vím, že jsme tam seděli u stolu, nosili jsme si jídlo a teď byla soutěž najít něco, co by se dalo skritizovat. Nějaký amarou. Něco, co by se dalo jim vytknout, kde za námi zaostávají. A já vím, že někdo z techniků říká, a já už to mám, říká, nejsou tady na stole párátka. A v tom někdo to slyšel z těch, a šel takhle a přinesl každý to párátko extra zalitý. Říká, tady tak prosím. Zase nic. Mám na vás poslední úplně otázku. Mě to vždycky hrozně zajímalo, že vaše postava ve finále dědovi Drchlíkovi prozradí, co bylo to tajemné humidovat. Vy mu to tam pošeptáte. Aspoň mi prozrať, co je to humidovat. Ne. Vážně? Já vím, že se nemůže prozrazovat, co to humidovat znamenalo. A řekl byste nám aspoň, co jste mu tam tehdy pošeptal, jestli si vzpomínáte? Nevzpomínám, ale vím, že jsem mu pokaždý pošeptal něco jiného. Protože jsme v tu chvíli už byli přátelé a mohl jsem si to dovolit. A on to ode mě čekal, co mu pošeptal. Ale víte, že se to zveřejňovat nemůže. Nemůže. A nepošeptal byste mi to aspoň?
Já vám moc krát děkuju, Pepo, za tenhle rozhovor i za to, že jste přišel s náma sem na Comic Con Prague. Jste strašně laskavá a udělali jste mi velikánskou radost, protože já vůbec netušil, že něco takového existuje, že se něčeho takového zúčastním a že budu takhle spokojený. Tak to máme velkou radost, doufám, že přijdete zase někdy za náma. Děkuju. Díky. Like big Hollywood movies, is there any difference really? Money. Although technically Harry Potter was a British production, I've worked a lot with American, not so much crews, but with American directors and writers, and I enjoy it very much. But on set, I would say no. There's not really any difference. You're still working to achieve what is written, you know. Mm-hmm.